Ahoj fanoušci hry The Sims, vítejte u květnového, tedy 9. Simscastu. Ano, víme, má to trošku zpoždění, bylo to kvůli mě a mé záhadné nemoci, ale nyní je už všechno na prostém pořádku a proto nám nebrání se podívat na to, co vás dneska čeká. V dnešním Simscastu uvidíte 3 nové typy v Sim Store. Dále si představíme konečně mazlíčky pro The Sims 3. Podíváme se do Electronic Arts na předváděcí akci dodatku Hrátky osudu. A nesmí chybět samozřejmě soutěž. Těch novinek mám pro vás opravdu spoustu. Začněme tradičně Sim Store. Tam se objevily 3 zajímavé sady. Pojďme se podívat. Zachtělo se vám dovolené v tropickém ráji, ale nemáte možnost si tam zajet? Dopřejte alespoň simíkům pocit některého z havajských ostrovů. S venkovní večírkovou sadou Tiki na ně dýchne atmosféra domorodých obyvatel, zažijí parádní relax u vyřezávaného baru a ve víři se s totemem. A když se trochu ochladí, mohou se ohřát u krupu v podobě Tiki Bůžka. Aloha! Pokud jste zastáncem retro stylu, pak jistě oceníte sadu fantazie z poloviny století. Najdete tu nábytek, který byl v 50. letech k vidění v mnoha domácnostech, ať už funkční pohovka prostých tvarů, nebo stará televize s anténkou. Rozhodně si ale nezapomeňte obléknout některý model z každodenní elegantní módy, protože s ním budou vaši simíci šik za každých okolností. Dobrá zpráva pro všechny milovníky Sim Store. Od 20. května si totiž můžete zakoupit Sim Pointy v krabicové verzi normálně v obchodech. Takže pro ty milovníky ze Sims, jako třeba jsem já, kteří nemají kreditku, je nyní jednoduchá příležitost, jak si opatřit body. Určitě se vám stalo, že jste si toužebně prohlíželi sady a předměty na Sim Store a chtěli svým simíkům dopřát stylově zařízený interiér a vymodit je podle svých nejbujnějších představ. Máme pro vás jistě skvělou zprávu. Od 20. května si můžete ve specializovaných obchodech zakoupit kartu s 1000 Sim Pointy v krabicové verzi. A za tuto částku se už dá pořídit lecos. Nové sady vycházejí každý měsíc a dají se pořídit jejich kompilace, které jsou dokonce o mnoho levnější, než kdybyste si sady v nich obsažené kupovali jednotlivě. Taky se rozhodně vyplatí sledovat denní nabídku. Různé předměty, oblečení a účesy se tu totiž objevují s obrovskými slevami. Ještě než se odebereme ve slibované reportáži do Electronic Arts, k Hrátkám osudu, mám ještě povinnost vám říct jednu novinku. Já bych snad jenom naznačil. Pojď sem. Pojď sem, ti říkám. Tak ty budeš mít na sobě ten diamant, ale nepůjdeš ke mně? Ty půjdeš ke mně, ti říkám. Psisko, no. Mazlíci jsou tady. A že bylo už na čase. A teď to, na co jste všichni čekali. Dalším datadiskem budou domácí mazlíčci. Ano, slyšíte správně, mazlíčci jsou konečně tady. A na co se můžete těšit? Hlavně budete mít možnost úplně poprvé v historii The Sims mazlíčky ovládat a dívat se na svět z jejich perspektivy. A samozřejmě nejen to. Přibudou i koně, o které budete muset pečovat, trénovat je například ve skoku přes překážky nebo je využívat pro pohyb ve městě. Se zvířátky budete moci navštěvovat nové pozemky jako park pro psy, džungle pro kočky nebo koňský ranč. A pokud si hru předobjednáte, získáte exkluzivní bonus v podobě z Vedimexu, kde seženete nejrůznější originální předměty. Domácí mazlíčci budou jako úplně samostatná hra dostupní i na konzole. Tady se ujmete ovládání svých zvířátek a pomůžete simíkům vyřešit různé záhady města. A nejen to. Představte si, že pomocí pohybového ovladače Kinect pro Xbox 360 budete moct simíkům a mazlíčkům udílet hlasové příkazy. Mazlíčků se dočká i Nintendo 3DS, kde hra využívá zabudovaného zařízení, které měří a sleduje váš pohyb a podle toho vám udělí sílu karmy, kterou využijete k páchání zlomyslností nebo konání dobra.
příležitosti uvedení hrádek osudu nového dodatku pro The Sims 3 uspořádalo Electronic Arts akci, na kterou byli pozváni významní fanoušci hry a také média. Pojďme se podívat, jak to tam vypadalo. V pražské pobočce Electronic Arts Czech se uskutečnila velká prezentace nového dodatku The Sims 3 Hrádky osudu. Na akci byli pozváni všichni významní blogéři o hře The Sims nebo zkrátka fanoušci, kteří mají hru rádi a chtěli se dozvědět exkluzivní informace o něco předem a samozřejmě se i dobře pobavit. Na akci se pozvaní dozvěděli nejenže o novém dodatku, ale rovněž měli možnost si udělat hezké tetování, namíchat si vlastní nápoje, zahrát si hru a také si i popovídat se známými tvářemi. Každý si odnesl dárek a samozřejmě byly i soutěže. Na akci taky byly k dostání dokonce Sims listy, a tentokrát ne v žádné elektronické podobě, ale hezky na papíře. A jak se akce líbila hráčům a hráčkám? Samozřejmě jsem se nezapomněl zeptat. Tak pro dnešní Simská jsem se taky rozhodl vyspovídat přímo tady na akci vlastně hráčky a hráče. Já tady mám po pravé ruce hráčku The Sims. Jak se jmenuješ? Nina. Nino. Prosím tě, jak se ti líbí tahle ta akce? No strašně, je tu strašně zábava, drinky, fakt super to je. Páči se mi to tu. Co tě zaujalo na hrádkách osudu? Hlavně ty kočíky a ty nové funkce. A prostě mě to úplně vyúžasovalo, že to prostě jako... Super to je. Jo, je to tu moc fajn, líbí se mi tu. Tak Hrádky osudu mě dost překvapilo, jelikož ten imaginální přítel mě teda úplně dostal, že se vlastně pak může proměnit normálního simíka. Na co jim těch Hrádkách osudu tě vážně dostal jenom u těch ne, dětí? Ne, tak jako všechno, že? Jako, hlavně ty plesy pro ty teenagery a tady tyhle prostě ty blbosti, co můžou oni jako dělat, tak to se mi hodně líbí. Já se vlastně starám o komunitu fanoušků, hlavně fanoušci to vidí tak, že dávám statusy na Facebook, posílám updaty blogům a komunitním webům, taky občas něco hodím na fórum, novinky na oficiální stránku, no všechno, co se týká komunity a Sims. A co říkáš ty na Hrádky osudu? To znamená ty nové možnosti, měla si už možnost to hrát a jak bys to vlastně popsala divákům v Simscastu? Tak... Mně se líbí, že tam jsou konečně vzpomínky, protože na to všichni, to nevím jestli všichni, ale třeba já jsem na to čekala, protože potom už jsem se v tom příběhu těch smíků ztrácela. A taky se mně líbí, že tam je prostě víc možností pro děti a pro teenagery, to do té doby moc nebylo, jakože hrát jen s dospělýma, s těma dětma nebylo moc co dělat. Takže fajn. V minulém díle Simscastu jsme vám ukázali, jak si vyrobit vlastní simíkovský diamant a vybrali 3 z vás, kteří měli nejlepší fotografie. A tady jsou výherci. Jakub Hrubý, Veronika Herjanová a Martina Rečková. Gratulujeme. A samozřejmě soutěžit s námi můžete i dnes. Stačí odpovědět na jednoduchou otázku. V Hrádkách osudu nemůžete za A. stát se vlkodlakem, za B. mít imaginárního přítele, za C. provádět lumpárny. Správnou odpověď pište na náš známý e-mail sims.ea@email.cz a to do 18. června. Ze všech správných odpovědí vylosujeme 3 výherce, kteří si budou moci vybrat jednu z těchto cen. Tak milí hráči The Sims, to je pro dnešek vše. Ale nezoufejte. Ještě tento měsíc na vás čeká červnový díl Simscastu a ten vyjde už brzy, protože na něm právě pilně pracujeme. Uvidíme se, do té doby hrajte a samozřejmě nám pište na naší facebookovou zeď, anebo pokud se nudíte, nezapomeňte si přehrát nejnovější videa na našem YouTube kanále. Mějte se, ahoj. Wow. Čekali jste mě. Opět. Že? Je fakt sranda si dělat srandu ze mě, že tady musím stát a ukazovat vám tohle super video. Tohle super video. Ještě lepší. Tohle super video. A to nejlepší nakonec. Ještě lepší super video. Jo.
To jsem hold já doporučuju jenom nejlepší 4 super videa. A tentokrát ze mě moc slov nedostanete. Mlčím jako skála. Nebo jako hrob. Co vám přijde sympatičnější, si vyberte a dosaďte. Myslím, že touhletou anabází už jsme si prošli minule a já jsem vám jasně říkal, jak tohle funguje. Musíte si vybrat jedno z těch tlačítek. Teprve pak budu volný. Budu počítat do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, už si vyber. Znovu jenom připomínám, tady je video, všechny 4 musíš vidět. Jo, když je všechny 4 zlídneš, uvidíš zlaté prase. Ne? Tak ne, no. Promiň. Víte, co mi docela chybí na mazlíčcích? Sloni. Mám rád slony. Proč do The Sims nenají slony? Já chci v The Sims slony. A už si vyber, musím jít. Dobře, pokud jste si nevybrali, jdu shánět slona. Mějte se, ahoj.